Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych rád přidal pár slov k tomu, proč nemohu podpořit tuto vládu. Je to vláda, která se ve svém programovém prohlášení staví jako vláda, která bude v EU slyšet a bude klíčovým hráčem. Pan premiér se často tváří jako silný a ostrý manažer a vynikající vyjednávač. Před námi stojí pro Evropskou unii zásadní problémy, které ohrožují její podstatu. A také otevírají cestu pro pozitivní změny a vize. A naše vize, vize této vlády, je držet se spolu se státy V4, zpomalovat integraci Evropy, o euru už ani nemluvíme, a naše vyjednávací pozice se smrskla na dejte nám zemědělské peníze, nestropujte dotace a nechte nás doma se tvářit silácky. To je velice neplodná a obtížně udržitelná pozice. A jakými nástroji a kdo ji chce prosadit? Premiér, který od října nedokázal sestavit vládu, premiér, který nedokáže udržet emoce při běžné rozpravě ve sněmovně, jehož důvěryhodnost pro partnery je naprosto podkopána probíhajícím trestním řízením a také je to premiér, který nedokázal obsadit post ministra zahraničí. Pan dvojministr Hamáček nám na výboru pro zahraniční věci řekl, že to není jeho vina a není to vina ČSSD, že on je dvojitým ministrem. No a má pravdu, je to odpovědnost jeho nadřízeného, konkrétně pana premiéra. A problém je v tom, že pan dvojministr Hamáček by se teď měl účastnit jednání dvou různých rad ministrů. Přičemž on sám přiznává, že toho dlouhodobě není schopen. No a takovéhle vládě se prý říká klíčový hráč v EU. Já nechci moc rozebírat angažmá hnutí ANO v Evropském parlamentu. V roce 2013 jste kandidovali s imidží liberální strany a vstoupili jste do frakce ALDE. Pravda je, že čtyři vašich europoslanců s vámi už nespolupracují a na západ od nás hlasitě zní, že jste spojencem Orbána a Kaczyńského. Vyšegrádská čtyřka je považována za oázu nacionalistických autoritářů a vy, pane premiére, jste zmiňován jako jeden z nich spolu s vámi tak chváleným Viktorem Orbánem. A to je realita, do které jste nás dostal a ještě chcete mluvit o tom, že budeme klíčovým hráčem? To se fakt nenechte vysmát. Takže já nemůžu podpořit tuto vládu hnanou chamtivou vizí jednoho muže, k tomu vybaveného tak slabými nástroji. A doufám, že brzo budeme mít vládu schopnou dělat konstruktivní politiku v Evropské unii, i když jsem si naprosto vědom toho, že tahle vláda to nebude. A ještě na závěr, v této sněmovně mezi poslanci ČSSD je pan poslanec Ondřej Veselý. Je to poslanec Evropského výboru, já jsem přesvědčen o tom, že dobrý Evropan. Já bych se chtěl zeptat prostřednictvím pana předsedajícího, pane poslanče, co vás vede k podpoře téhleté vlády? Děkuju.